Dobrý den. Vítám vás na 40. ročníku veteránské rally v Pardubicích. Před samotným startem proběhla krátká ukázka jízdy na historických kolech. Motorové stroje hodnotí výkon v koních. Tady bychom měli hodnotit výkon v borcích, takže se pustíme. Start soutěže se konal jako již každoročně na Pernštínském náměstí. A vždycky říkal, tady máme teda stroje zelené barvy a vždycky říkal, můžete mít jakoukoliv barvu, pokud to bude černá. Stroje, které vlastně odstartovaly pásovou výrobu, na které předměly pásovou výrobu, tak tady máte skutečného dobyvatele plání Ameriky, Ford T, a my můžeme startovat. Takže tu vidíte, jak se první jezdec popasuje se zvláštní skončkou, přejeme jim hodně štěstí, pozbuďte je potleskem. Budeme najíždět na Trkno. Pravděpodobně zvládnu to, že je to věkový. Vyspadení od Trkno. Zavolám tam sektorka Jiříny, rozhodla Ford T Touring, proti doby 1913, objem 2900, výkon 15 kW. Vozidlo bylo zakoupeno v roce 2012, v Dánsku, předtím dovoz z USA v roce 2008. Částečná renovace byla provedena pro USA. A můžeme startovat. Takže tady máme další Ford T, tentokrát ve verzi 4-sedadlové. Pan Ford se snažil víc vstříc všem uživatelům, takže tyto Fordy se dále v různých modifikacích, to je dvousedadlové, čtyřsedadlové, hrtince, maličky, prostě. A to je, řekněme, chodí roli, kterou za to opět si vůz, kterou budu to vlastně rozhovat, vůz. Tak, a nevím, to je číslo 4. To je Manslá Vox, Roadster, proti doby 1923, objem 3500 kubíků, výkon 22 kW. Vozidlo bylo vyvezeno z USA v roce 2008, v roce 2009 a 2010 bylo částečně renováno. Druhá renovace proběhla od 2008 do 2019. Takže další vůz americké provenience v provedení Roadster, tato krásná dočka. Můžete porovnat vozy z roku 1913, 1910, které byly na startu, a tento první o 10 let mladší, jak jsem měl design těch vozů, že od té kartočárové karoserie se přecházelo k té, řekněme, automobilové design. Náměstí opouštějí Pernštínskou ulicí směrem k zámku.
Poté jedou po nábřeží na Semtín a Lázně Bohdaneč. Zde sledujete Alfu Romeo projíždějící Bohdančem. Tyto záběry jsou z křižovatky za Živanicemi. Tady pokračovali veteráni s té cestou do Přelouče. Posádka Alfy se vrací. Že by si zapomněli svačinu? Zde sledujete průjezd Choticemi. První jede Tatra 57 a za ní Aero 30. Thank you.
Další obcí na trase jsou Jeníkovice. Zde došlo i na polibek. Ještě, že se nejede na čas. A tady již sledujete vozy Porsche v prudké zatáčce v Jesbořicích.
obci Čepí vedla trasa kolem nádherné kapličky. Pár záběrů na americký Ford Mustang uhánějící po okresce směrem na Dřenice. A to jsou již Dřenice. Pro změnu zde vidíte dva anglické sportáky. Ten Velorex, co pojede za chvíli mezi ně, nepatří. Tak to byly poslední záběry z první etapy. Po obědě následovala etapa druhá. Startovalo se opět v Pardubicích. My ale začínáme kousek za Pardubicemi v obci Brozany. Nepříliš originálně zbarvený Spartak projíždí Brozanami. U Kunětické hory zastihl účastníky soutěže prudký liák, který jen s menšími přestávkami provázel veteránisty až do cíle. Pár záběrů z obce Dříteč naproti kostelu.
a to jsou již Dašice. V čele přes náměstí stále za deště jede Aero 50. To je Citroën 2CV, zvaný Kačena. Na kraji Hostovec byla průjezdní kontrola. Tvořila se tu menší kolona. Jednou z posledních obcí před cílem byl Žižín. Zde bych chtěl podotknout, že za hrdiny dne považují motorkáře. V opravdu šíleném počasí dojeli až do cíle. Shit.
A to je již pardubické Staré Město, kde byl cíl soutěže opět na Pernštinském náměstí. Který se zlomil o koleje, v deštníku díra a venku právě leje. Si cigareta spadla do závěje. Příměry staré v hlavě se mi pletou a já chci říci jenom jednou větou, jak vzdálený jsem, i když tě mám. Děkuji za shlédnutí videa a nashledanou příště. Marně hledám východiska, jsi jako plamín.